otesánek. Daleko v lese spolu žili muž a žena. Měli se moc rádi, ale byli smutní, protože neměli žádné děti. Muž chodil pracovat do lesa a jednoho dne tam uviděl malý pařízek, který vypadal jako malý chlapeček. No to je mi pěkný pařízek. Vezmu ho domů, třeba s ním udělám mamince radost. Vzal malý pařízek a šel domů. Maminko, tady máš malého chlapečka. Je, ten je krásný, takový otesaný. Budeme mu říkat otesánek. Dám ho do kolíbky a budu mu zpívat písničku. Hájej, chlapečku náš, spinkej, kolébku máš. Najednou se z kolébky ozvalo. Mamo, já mám hlad. No to není možný, ty žiješ. To víš, že ti dám napapat otesánku. Maminka vyskočila a hned podala otesánkovi krajáč mléka, pak uvařila ještě kaši. Přinesla rendlík kaše a otesánek ji zase všechnu snědl. Mamo, já mám hlad. Mám tady chleba, kousek ti okrajím. Otesánek vyskočí a chrams. Celý chleba sní. Mamo, já mám hlad. Ale maminka už žádné jídlo neměla. Tak otesánek otevřel pusu a chrams. Snědl maminku. V tom přišel domů z lesa tatínek. Co se to tu stalo? Ty jsi náš otesánek? A kde je maminka? Tato, já mám hlad. Jed sem, sněd sem. Ucháč, mléka, kaši z rendlíka, pecen, chleba, mámu. Sem sněd a tebe taky sním. Chrams a snědl i tatínka. Potom vyšel ven. Na cestě potkal děvečku s trakařem. Přišel k ní a povídá. Jed sem, sněd sem, ucháč, mléka, kaši, zrendlíka, pecen, chleba, mámu, tátu a tebe taky sním. A chrams, snědl děvečku i s trakařem. Šel dál a potkal sedláka s koňma. Přišel k němu a povídá. Jed sem, sněd sem, ucháč, mléka, kaši, zrendlíka, pecen, chleba, mámu, tátu, děvečku s trakařem a tebe taky sním. A chrams, snědl sedláka i s jeho koňma. Pak uviděl kluka, který pásl prasata. Přišel k němu a povídá. Jed sem, sněd sem, ucháč, mléka, kaši, zrendlíka, pecen, chleba, mámu, tátu, děvečku s trakařem, sedláka, s koňma a tebe taky sním. A chrams, snědl i kluka z prasaty. Šel dál a najednou uviděl babičku na poli, jak okopává zelí. Přišel k ní a povídá. Jed sem, sněd sem, ucháč, mléka, kaši, zrendlíka, pecen, chleba, mámu, tátu, děvečku, s trakařem, sedláka, s koňma, pasáčka, s prasaty a tebe taky sním. Jenže babička byla rychlejší. Svou motykou ho sekla do břicha a otesánek padl na zem a z břicha mu všichni vyskočili. Hurá! Jsme venku! Jsme volní! Děkujeme! Moc vám děkujeme, babičko. Nemáte za co, hlavně, že jste venku. A všichni se rozešli domů.